Собрались мы, значит, на тимбилдинг в винный погреб. Еду в офис, в 6 часов стартуем из офиса на автомобиле. Моравский Новый Вес. Буду апдейтить. Я уже в офисе, в гараже. Сейчас доберусь до чуваков. Okay, we're going. Almost. Simona, Zdenek, and Martin. And we will pick up Václav. Yes. We finally got Václav. Sorry? He's here. Hi. Okay, we came to that place. It's Moravsky Nowy Ves. Vino Sklepek. Says that. I don't know. Somebody already came by blue car. Když se nám ubytoval navrch, tak tady máte 4 kolegy. Předpokládám, že... A jakože na ubikacích, nebo? No jsou tam nahoře, tak něco nedělají. Jo. Jinak my tady nebudeme spát, nás 5, abyste viděl. Nás 5, aha. Ale klidně se tam budeme podívat. Aha, to je zase jiná, že? Já teda nevím, že tak se tady odvodka nebo to. Okay, waiting for other, right? Jsme nevěděli, který tohle ty v roce 1968 a tady toto je, jsem dělal někdy v roce 2000. 1998 and this 2000. Alright. Хочу посмотреть, что там наверху. Hello? Anybody here? Maybe some balcony or... Ahoy! More people coming and it's already wine. I think it is wine. It smells like wine. More people. Okay. Ahoy! Ciao. More people. Happy birthday today. Happy birthday to you. Розовое вино. What's the name? Zweigeltrebe. Zweigeltrebe. It's a Zweigeltrebe. Zweigeltrebe Rosé. Rosé. He gave us wine. He gave us no water and no food. That means we will be drunk fast and then we will not care what quality we will drink after. Okay. That sucks. Здесь какой-то жир. Просто жир. Просто жир. Хлеб и жир. Отлично. New person came. My už jsme tady. A za chvíli bude ten gulášek, jo, tak manžela jste poznali, jo, a on povede vlastně dnešní večer, má krásný přednes, tak právě proto ten sklad je vybudován, aby to mohli reprezentovat prostě své vykládání o víně, mám bohaté znalosti, takže veškeré takové vlastně dotazy směřujte potom na něj. Toho sádla budete chtít víc, já mám hodně sádla, jo? Sadlo. Jo. Sadlo. Sadlo. Sadlo, jo. This thing was sadlo. Sadlo, jo. Okay. Hydrofilní, tak jako je to pěkné, stylové. Sol? Máte tam sol? Jo. Takže takhle jsou Jestli můžeme poprosit o víc noží. Víc nožů a víc sádla. Noži máte tam jsou Люди мажут хлеб салом. Tak, kdo chce? Chce někdo? You don't do this? I will. Máš to prostě Guláš? Jo. Thank you.
Это гуляш. Это что-то типа вываренного мяса. Бульон очень жирный, мясо. Добавляют лук, доброхуть. Dobrou chuť, jak říkáš dobrou chuť? Доброхуть? Dobrou chuť. Приятного аппетита. In Russia. Приятного Аппетита. apetita. Prijatná apetita. Apetita is international actually, so Prijatná. Устала есть этот гуляш. Очень большая порция, но вот человек попросил добавку. Think I understand it. Окей. Вот такие зубочистки я тут нашла. Не совсем зубочистки, какие-то просто палочки. Simona, what is it? Bramborak. We are going to go downstairs to the cellar and it's cold and dark and we're having glasses with us. People are ready. I'm not. You can stay here. And we come in, it's really pretty cold. And it's something there. Tak nějak se tady můžu kolem vás chodit. Tam nacpíte dozadu. It's really pretty cold. jo, právě ho budu hlídat. Listen to her because she will translate probably. Toto je mikro. Oh, do you understand Czech? You do. Já okay. Jako tam v rodině, kde to vinařství nebylo hlavní stěžejní zemědělský program, že ten můj děda nebo tak byl. Trošku. Taká vyšší kyselý. How is it? Okay. Shaman. Очень кислое вино. To je obrovská úleva, prostě, že víte, co dalo vinařovi nejvíc práce? Údržba prázdných dřevěných nádob, otročina, neštěstí. Nikdy jste to neudělali tak, aby to bylo dobré, nebo úplně výborné. To je takové, ne? Вино называется франковка. Výborné skupiny. Ale ona to je možná víc názorů, já jsem ho totiž taky ráda neměla, ale brácha můj ho měla rád hrozně a já taky ne. Miller Turgau. Miller Turgau, je to švýcarská. Оно не било? Transparent. Rosy. It has a really good smell. Also here they had some sort with apple A 11. Tak já se budu podívat taky. Já se bál, se budu podívat všichni. Tady je more, bordel. Se nepodívat všichni teda? Já tu nic nemám, rozumíte? Tak se nepodívat všichni. Ale bávám se, jestli jsem přilákal všechny. Já potom ty vína, až to trošku Že tady máte tu. Jo. tak se to slahuje, to sam, tam jsou staré kořálky a jako, já když jakože produkci, jo, tak já to mám plné tady ty, tady ještě tak, protože já tady mám ty taky, jo, já to říkám, já 2 roky jsem neměl prodaný. To Irša máte ještě. Jsou v plesení.
The excursion is here. Вино на один вкус, на один запах, все белое. Единственное, нет, не на один вкус, а пара вин мне действительно понравились. Белые, не помню, как называются. Finally red wine. 2007 Cabernet Sauvignon. Je to 7, ze sklízně 7, tak to je potřeba, v tom je kouzlo právě. Trošku? To je asi Díky. 0,7 byli původně. Op. Ano, že vlastně si musí člověk vzpomnět. Já jsem nedávno nalil své 25leté dceři a musím to nechat trochu odvětat, že to je, když máte kabát. This one is older than 2007 and it looks rose. Not a lot of people stay alive to the end of lecture. Лекция закончилась, все просто бухают. Now the quiet time is ending. The quiet time is ending. Yep. Стало нереально шумно, все галдят, шумят, о чем-то разговаривают. Очень весело. Yeah, that's really cool.